všichni, takže dneska vás vítáme u nového videa a nové video bude večerní rutina. Večerní rutina. Já taky nevím, jak bych to pojmenovala. Máme to tak všeobecně, prostě to bude večerní rutina. Ale chtěli jsme mít tematické, tak si dali župánky, jo? No to se stala župán. A tenhle župán je kupovaný právě, myslím, že v Albertu a je to značka Bintu. A je tam takový hrdina z pohádky. A je to strašně příjemný, že? Ano, a to musíte mít, jednoznačně to Ano, musíte jo, mít. jo. My se jdeme ještě na chvilku nachystat si ty věci, tak No dívejte, vypadám jak Dracula. Pojmeme to tak, že prostě No, my počkejte, budeme my natáčet, že my vám vlastně budeme popisovat naši večerní rutinu, kde budeme vlastně ukazovat, od čeho jako začínáme a jak ty věci používáme a jak to s tím děláme. ano. A já už bych to dál neokecávala až tak k samotnému videu. Až tak k samotnému videu, přesně tak. Takže, ještě se na to. Takže já bych řekla, že nejprve si vezmeme jakože do vany. Jo. No a jako umyju si tady vlasy šampónem od Capisan Forte, česká přírodní kosmetika. Je to jemný šampón a je to s rostlinnými výtažky při výskytu vší a hnít. A právě koupila jsem to v lékárně a myslím si, že je strašně super. A vlastně jak si umyju ty vlasy, tak se ještě umyju tady. Počkejte a já vám ukážu, v čem se umyju. Čím se umyju. Okysám mi to trošku. No, vlastně umyju se tímto sprcháčem, který se jmenuje Pěrtičky. A vlastně je to omyvatelný sprchový gel, který mi věnoval můj děda. A je vlastně, musím říct, strašně. A vlastně tím si umýváme zadek. No a tímto si umývám vlastně zadek. A je to strašně taková super věc a koupili jsme ji, nevím, v Albertě vlastně a stalo to asi 40 korun. A je to doporučujeme super věc to. a doporučujeme to. Tak a uděláme si vlastně veget, kde máme vlastně mlíko Pragolacto, polotučné, trvanlivé, 1,5% a máme jich tady asi 6. Špatně to viděli, počkej, to musíte to musíme zaostřit. Tak to tam ale prosím vás, promiňte, že já vydávám takové zvuky, jak jsem prostě nechlazená. Jakože byla jsem na bazéně. Dej to tam spát. No ale počkejte. To vám musím říct, co stojí. Nekecej. Byla jsem v bazéně, tady jako s Lenkou, jo. A prostě potom začala být bouřka a prostě my jsme zůstali venku, protože tam vlastně lítaly blesky. A úplně namokly vlasy prostě. A to bylo hrozně. A mi to vysušilo, dívejte na to, dívejte na to. No, a on ten šampon od blízku nepomáhá. Dále si umyjeme zuby, vlastně tady kartáčkem, který jsem koupila v Lidlu a stal nějak 20 korun. Hovno, v jednotě ty krávo. Ne, já jsem Jo, v v jednotě. Hrušce jsem ho kupovala. U nás v Hrušce prostě najela k nám a uviděla ho v tom regálu. A on musela ale úplně úžasný je ten kartáček, takže umyju doporučuji, já mám oranžové. a potom pastou Dentalux, kterou jsem koupila u Číňanů ve výprodej, protože je asi prošla měsíc, ale ono to nevadí. Ale dívejte, ona je ale strašně tohle, cukrová. počkejte, Ne, ale to tohle, až potom. ne, já si říkám, že teďka prostě tohle, já to někdy používám, já nevím, na co to používá ona, ale já když mám žluté zuby z toho, prostě, chápete, jak furt sedím u toho YouTube a natáčím, tak si nestínu ani umýt zuby, ne? Takže jako prostě já si tím často umývám taky zuby, protože to hodně viděli. Fakt doporučuju a je to Mio Univerzál, univerzální čisticí prostředek. Možnosti použití na mytí pokožky rukou. Úst, ještě tady je úst. Doporučuju. A takhle přesně jsem si ten zuby prostě. Jestli to tak neuděláte, že míšanku. Že se takhle musí umýt zuby, jako prostě jinak je to fakt špatné a ty A prostě... takhle musíte si se dolů. No doporučila mi to žuvačku, co musíte prostě takhle. No tak výborně. Ale prostě jakože... Dále se odličím, ale já se odličuju normálně octem,
takže jsem ho nechala raději v kuchyni. Ale počkej, i toho vlastně to na ty moje No, zuby, to je jo, my taky se dobré. vlastně i tím na ty zuby, tím mýho čistícím prostředkem se vlastně odličujeme a dále použijeme toaletní papír, který jsme koupili, myslím, že v Albertě, že? Ne, počkej, to jsme kupovali v Penny. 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 Ten A jsme mají tam koupili fakt v dobré Penny toaleťáky. a vždycky si ho tak odtrhnu a odlíčím se a je to fakt super a viděla jsem to na YouTube od nějaké Lé. Nevím, jak bylo to. Nevím, jak bylo to. Nevím, jak bylo vlastně to první jméno, ale bylo na konci nějaké L-E-E. Nevím. A prostě takhle se tím odlíčím vždycky. No počkej, ale jako oni to přesně nevidí, víš to prostě jako to, jako ať se podívej na ten youtuberku prostě. No, že ne. A já se vlastně jako kdyby nakonec odlíčím a jako nejenom odlíčím, ale také se tím nemažu jakože obličej na noc, protože já mám jako prostě jako před krámama vždycky takový období, že prostě mi se udělají lupinky a nejvíc mi na to tady jako tady pomáhá tenhle jako konopný olej nebo krém. A je to tady s nějakým včelým voskem nebo tak něco. A Lenča se odličuje něčím jiným, mama, že tež jako. A já se nevím. Já se mažu Ty dáme si vlastně. to na ten obličej teďka, to vidíme, Ne, ne? až potom. Já se vlastně mažu vždycky na večer, to je strašně příjemné na pokožku, vepřovým sádlem škvařením. Musíš teda takhle to tam vidí. No, tak ať to vidí. A je to z Dolní České republiky, a je to z Dolní Bečvy a má to energetickou hodnotu 3700 kJ na 100 gramů. Takže vlastně je pravda, že se potom stlousnete, když si namažete ten obličej, že on vám tak stlousne a přiberete asi nějakého tak půl kila v obličeji. Ale já myslím, že to nevadí, protože to úplně pěkně vlastně vyživuje tu pokožku. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, pokud se vám nelíbilo, dejte dislike. A když tak nás jakože followněte, nebo prostě nás dílejte, nebo tak něco, chápete, ne prostě jako, ať se to trošku jako rozešle dál, prostě jako A já se... a moc děkujeme za tolik a tolik, Ano. kolik máš těch followerů? 38. A moc se vám omlouvám, pokud jsem si spravovala vlasy, ale mě to strašně prostě láká při videu si spravovat vlasy. Mě taky, mě to strašně prostě štve, ne? Jako dívej prostě na to, já mám potom strašně suchý. Asi, že? No nic, tak tohle by bylo konečné video, prostě tohle už by asi bylo všechno, jo.